Ahoj, děcka. Hledal jsem pro vás nějaká videa s troučlenkou, kde by vám ti lektoři vysvětlili, jak ji počítat. Našel jsem pár takových videí, kde to bylo dobře vysvětleno. Někde i používali křížové pravidlo, ale nikde ho nepoužívali takovým způsobem, jak to učím já. A to je způsob, který je vlastně takový nejjednodušší, nejefektivnější, nejsnadněji zapamatovatelnější. Takže jsem se rozhodl, že vám to ukážu tady v tomto videu. Kdy se trojčlenka používá? Používá se, když máme nějaké výpočty s přímou nebo nepřímou úměrností. Výpočty s přímou úměrností jste už dělali. Doplňovali jste například tabulky přímé úměrnosti. My budeme počítat nějaké slovní úlohy na přímou úměrnost, kde tu trojčlenku budeme velmi efektivně využívat. A také, až se budeme učit procenta, tak při výpočtu z procent, na procenta budeme také trojčlenku používat vlastně neustále. Takže je to taková dobrá matematická metoda, takový nástroj, který lze použít na spoustu různých výpočtů. Takže na výpočty s přímou úměrností a na výpočty s nepřímou úměrností. Takže to je jediná podmínka, kterou je potřeba dodržet, abychom mohli trojčlenku použít, jestli tam je přímá anebo nepřímá úměrnost. Pokud je to splněné, tak můžeme trojčlenku použít, ale když tam trojčlenku nemůžeme použít tehdy, když tam není přímá úměrnost ani nepřímá úměrnost. Tehdy trojčlenku použít nemůžeme. Proč je trojčlenka tak výhodná, tak dobrý nástroj pro použití? Ona zjednodušuje výpočty. Pomocí trojčlenky spočítáte i složitější věci jednodušším způsobem. Je to taková univerzální metoda. Já si vzpomínám, jak mi můj dědeček kdysi říkal, no já jsem se na Měšťance, to je vlastně dneska druhý stupeň základní školy, naučil počítat trojčlenku a spočítám všecko. No, s trojčlenkou úplně všecko nespočítáme, ale hodí se na spoustu různých výpočtů, takže je dobré ji umět. Tím, že je jednoduchá, tak také ty výpočty zrychluje. Nemusíme například počítat hodnotu pro jednotku. Například, kolik stojí jeden kilogram, nebo kolik uběhneme za jednu minutu. Prostě můžeme počítat ty příklady rovnou. Takže nějaké konkrétní zadání. Za 3 kilogramy jablek zaplatíme 72 korun. Kolik bude stát 7 kilogramů jablek? No, kdybychom trojčlenku neznali, tak byste to počítali jak? Spočítali bychom, kolik zaplatíme za 1 kilogram jablek. A pak bychom to vynásobili 7 a měli bychom výsledek hotový. Ale všimněte si, museli bychom mít dva výpočty. Nejdříve bychom počítali cenu za 1 kilogram a pak bychom to vynásobili a měli bychom cenu za těch 7 kilogramů. S trojčlenkou to můžeme počítat rovnou. A tím pádem máme ten výpočet rychlejší, jednodušší. Jak se trojčlenka zapisuje? Jak budeme dělat zápis? Máme ten příklad, který jsem už četl. Za 3 kg jablek zaplatíme 72 korun. Kolik bude stát 7 kg jablek? Takže nejdřív, když máme nějaké zadání, tak to první, co uděláme, tak zkontrolujeme, jestli jde o přímou úměrnost. Čím víc kilogramů jablek koupím, tím větší cenu za ně zaplatím. Takže máme přímou úměrnost. Dobrá, můžeme pokračovat dál. Zapíšeme si nejdříve na začátku vždycky, co vlastně počítáme. Co budeme teď počítat? Kolik bude stát 7 kg jablek, čili jaká bude cena jablek? Pak napíšeme si na začátku toho výpočtu, že počítáme cenu jablek. Dobrá, a teď už napíšeme to, co známe, tak jak jste zvyklí běžně ze slovních úloh. Takže známe, jenom si pohlídáme tyhle ty věci, které se nám teď ukázaly.
3 kg stojí 72 korun. A teď prosím podívejte se tady dolů. A musíme si teď pohlídat toto, abychom stejné veličiny zapisovali pod sebe. Hmotnost jablek musíme psát pod hmotnost jablek a cenu musíme psát zase pod tu cenu. Takže na ten druhý řádek pod to si napíšeme, že 7 kg jablek bude stát x korun. Toto je potřeba při tom zápisu trojčlenky dodržet, aby byly kilogramy pod kilogramy, korunama, koruny pod korunama a také ještě musíme dát pozor na jednotky. Pokud bychom tam měli různé jednotky, musíme je převést na stejné jednotky. Tady máme kilogramy a kilogramy, že to je v pořádku, koruny a koruny, můžeme pokračovat dál. Takže takto do trojčlenky zapíšeme to, co známe ze zadání. Zápis zadání podtrhneme a pokračujeme dál. Takže musíme dodržet to, aby jsme měli stejné jednotky pod sebou, stejné veličiny pod sebou. A co budeme zapisovat dál? Jo, ještě jedna důležitá věc. K té neznámé si rovnou vždycky napište, v jakých vyjde jednotkách. Je to dobré proto, že když pak budete formulovat odpověď, nemusíte to už hledat a tady nad těma jednotkama při tom zápisu přemýšlíte. Přemýšlíte, kam to máte zapsat, jestli tam ty jednotky jsou stejné, takže hned víte, v jakých jednotkách má ta neznámá x vyjít, tak je dobré si tu neznámou k tomu rovnou poznačit. Tak, tomu zápisu přiděláme šipky. Co to je? Pomocí těch šipek vlastně vyznačujeme, jestli se jedná o přímou nebo nepřímou úměrnost. To zapisování šipek má také svoje pravidla, nejsou složitá. První šipku vždycky začínáme u x. Já ji ukážu, jak se měla. Takže u x, x mám dole, takže šipka vede směrem nahoru. Takže mám první šipku, která vždycky začíná u x. A druhá šipka, pokud jde o přímou úměrnost, tak vede stejným směrem, v tomto případě zase nahoru. Takže mám tady dvě šipky stejným směrem a tím vyjadřuju, že ten vztah, co tu mám zapsaný, je vztah přímé úměrnosti. Ono přece u přímé úměrnosti platí. Čím víc, tím víc. Nebo čím míň, tím míň. Obě dvě ty veličiny jdou jakoby stejným směrem. Proto i si snadno zapamatujeme, že u přímé úměrnosti ty šipky se mají zakreslit stejným směrem. A kde začínáme? Vždycky u x. Tam děláme tu první šipku. Pokud by šlo o nepřímou úměrnost, pak by ty šipky, ta první se dělala stejně, začínáme u x, ale ta druhá by šla opačným směrem. Šla by do protivky. Protože také u té nepřímé úměrnosti ty vztahy jdou jakoby proti sobě. U nepřímé úměrnosti je čím víc jedné veličiny, tím méně té druhé veličiny. Takže zapamatujeme si u přímé úměrnosti vždycky, že začíná šipka u x a ta druhá jde stejným směrem. To nám teď bude stačit. A půjdeme už na výpočet pomocí křížového pravidla. To první, co uděláme, tak zkontrolujeme, jestli to je přímá úměrnost. Totiž to křížové pravidlo se dá použít pouze u přímé úměrnosti. U nepřímé úměrnosti je to jinak, ukážeme si někdy příště. Takže máme přímou úměrnost? Tak přímou úměrnost jsme si zaznamenali pomocí těch dvou šipek, obě dvě vedou stejným směrem, máme přímou úměrnost, můžeme pokračovat dál. Můžeme použít křížové pravidlo. A to křížové pravidlo si vyznačíme pomocí takového křížku. Nakreslíme si tam kříž, který spojuje protilehlé hodnoty v tom zápise. Jsou to jakoby úhlopříčky v obdélníku nebo tak nějak, si to můžete představit. Takže to je jedna spojka, druhá spojka a vidíte, že se nám kříží a proto se tomu také říká křížové pravidlo. K čemu je dobré? Je dobré, že když si tam ten křížek uděláme, tak
nám to pomůže správně zapsat výpočet té přímé úměrnosti. A teď se dostáváme vlastně k jádru toho, jak se to křížové pravidlo používá. To křížové pravidlo má takové dvě tvrzení, zase dvě věty. A je to nejdůležitější na tom. A všimněte si, to první, co říká, co je proti x, tím se dělí. Takže budeme už začínat psát ten zápis z výpočtu přímé úměrnosti, takže chceme spočítat to x, bude tam nějaký zlomek, mám tam zlomkovou čáru. A to, co je proti x, co to je? Proti x, tady v tom křížku vidím, že je trojka, 3 kilogramy. Takže co s tím mám udělat? Je tam napsané, co je proti x, tím se dělí. Takže to přijde dolů, do jmenovatele. Takže tu trojku zapíšu dolů, do jmenovatele. Pod zlomkovou čáru. No, a přejdeme na tu druhou větu v tom pravidle křížovém. Zbylá dvě čísla proti sobě se násobí a jsou v čitateli. Proti sobě tam mám 7 kg a 72 korun. Takže to jsou ty dvě čísla, 7 a 72, které musím vzít, zapsat je do čitatele a vynásobit. Takže 7 x 72. No a máme výpočet přímé úměrnosti tady v tom našem příkladu. Takhle zjistíme, kolik je x. Teď už nám zbývá to jenom dopočítat. Máme tu zlomek a je v něm násobení, takže můžeme krátit. Dá se tam něco krátit? 72, 7 plus 2 je 9, ciferný součet je 9, čili to je číslo dělitelné třema, takže můžeme 72 krátit s trojkou. Tak to uděláme. Z trojky budeme mít jedničku a 72 děleno třema je 24. Takže teď si to opíšu. Vlastně už tam můžu napsat bez toho jmenovatele, protože ten byl jednička. 7 x 24 je 168 a napíšu výsledek, že x se rovná 168 korun. K tomu výsledku vždycky napíšeme jednotky a dvakrát podtrhneme. No už nám zbývá zapsat jenom odpověď, takže 7 jablek bude stát 168 korun. To je všecko. Tak si to zkusíme ještě jednou. Máme další příklad. Koupili jsme 950 gramů hroznu za 59 korun. Nejsme škrti, rozdělíme se se sousedama, odtrhli jsme z těch hroznů kus a zvážili jsme ho, vážil 380 gramů. Kolik nám za to mají dát peněz zpátky, kolik nám za to mají zaplatit? No, první otázka bude jaká? Je to přímá úměrnost? Čím víc hroznů koupíme, tím víc za nich zaplatíme. Takže to je přímá úměrnost. Dobrá, budeme počítat cenu hroznů. Tak si zapíšu cena hroznů a napíšu si to, co vím. Takže vím, že za 59 korun jsem koupil 950 gramů hroznů. Možná byste to začali psát opačně. Já tady dopíšu ještě ten druhý řádek a něco k tomu řeknu. Víme, že si musíme hlídat, aby jsme měli cenu v korunách pod sebou. Víme, že si musíme hlídat, aby jsme měli hmotnost v gramech pod sebou. Ale co je úplně jedno, je, jestli tu cenu napíšeme vpravo nebo vlevo. U trojčlenky na tomhle tom vůbec nezáleží. Musíme si hlídat jenom to, abychom měli stejné jednotky pod sebou. Dokonce my můžeme i začít klidně psát x, korun je 380 gramů a pod to teprve napsat ten zbytek. Musíme si hlídat jenom to, aby jsme měli stejné veličiny a stejné jednotky pod sebou. A to máme. Takže budeme pokračovat. Víme, že to je přímá úměrnost, uděláme tam šipky.
kde začíná šipka u x na bra. A je to přímá úměrnost, takže ta druhá šipka povede kam? Stejným směrem. Dobrá. Vyznačili jsme si, že to je přímá úměrnost. Teď chceme použít opět křížové pravidlo, které je nejjednodušší pro ten výpočet. Takže si tam vyznačíme ten křížek, takhle, a budeme psát už výpočet. Takže x se rovná, uděláme si zlomkovou čáru a do jmenovatele napíšeme co? No to, co je proti x, to, co se příčí tomu x, to, co je proti němu, musíme dát dolů do jmenovatele. Takže tam přijde 950. Dobře, a co s tím zbytkem? Napíšeme nahoru, vynásobíme. 380 × 59. Máme výpočet hotový. Podíváme se, jestli můžeme krátit. Můžeme? Protože tu máme násobení, takže můžeme vždycky krátit. Máme tam dvě nuly, ty se nám můžeme teda krátit deseti, tak to vykrátíme deseti a budeme pokračovat ve výpočtu. Takže 38 × 59 / 95, nejdřív vynásobíme čitatele a dostáváme 2242 / 95, buď na papír, nebo na kalkulačce, a dopočítáme, že to je 23,6, ale sousedi nám nevrátí 6 desetin koruny, takže to ještě zaokrouhlíme na celé koruny, šestka se zaokrouhluje nahoru, takže dostáváme přibližně 24 a napíšeme výsledek, x se rovná 24 korun a zbývá nám odpověď. To je slovní příklad, takže napíšeme slovní odpověď. Sousedé nám za hrozny zaplatí 24 korun. Tak co? Zkusíme ještě jeden. Ale teď si přečtěte zadání. Klidně si video zastavte a zkuste si to spočítat sami. Já chvilku počkám. A vy, až to dopočítáte, tak video zapněte a ukážu vám, jak jsem to spočítal já. Takže budeme pokračovat. Zkontrolujete si svůj výpočet. Takže 5 strojů za směnu vyrobí 1400 součástek. Kolik součástek za směnu vyrobí 7 stejných strojů? Otázka první. Je to přímá úměrnost? Tak čím víc budu mít strojů, tím víc vyrobím součástek. Takže to je přímá úměrnost. Můžeme použít trojčlenku. Co budeme počítat? Kolik součástek za směnu vyrobí 7 stejných strojů? Tak počet součástek. Tak já jsem si napsal, že budu počítat počet součástek. A teď si píšu, co vím. Já jsem začal tím, co nevím. 7 strojů vyrobí x součástek a vím, že 5 strojů vyrobí 1400 součástek. Dobrá. Možná jste si ten zápis zapsali jinak. To u trojčlenky nevadí. Důležité je, co si zkontrolujte, jestli máte počet strojů pod počtem strojů a počet součástek taky pod sebou. A jestli je máte vpravo nebo vlevo, jestli x máte nahoře a nebo dole, to teď je úplně jedno. A u trojčlenky to je jedno. Tak, říkali jsme si, že to je přímá úměrnost, takže uděláme šipky. Kde já musím začít dělat tu šipku? Odkud mi povede? No, když x mám nahoře, tak ji musím dělat z hora dolů. A je to přímá úměrnost, takže ta druhá šipka musí vést jak? No, stejným směrem, taky z hora dolů. Dobře, použijeme křížové pravidlo, vyznačíme si tam ten křížek, tak a tak, a budeme psát výpočet. X se rovná, do jmenovatele napíšu
pětku, protože to je pod proti tomu x. A do čitatele budu psát 7 x 1400. No a teď by mě zajímalo, jestli tenhle ten výpočet máte stejný jako já. Zápis můžete mít jinak, ale ten výpočet zapsaný z toho zápisu musíte mít stejně. Pokud ho máte stejně, tak jste to pochopili a už jde jenom o to, to dopočítat. Takže můžeme krátit? Můžeme. Čísla, která končí nulou nebo pětkou, jsou dělitelná pěti, takže 1400 je dělitelné pěti. Kolik to je? Z paměti. No, já radši dělím deseti než pěti. Takže když si to obojí vynásobím dvěma, rozšířím dvěma, dostanu 2x5 je 10, 2x 1400 je 2800 a 2800 děleno 10 je 280. Takže to je taková finta. 5 děleno 5 je 1, 1400 děleno 5 je 280, protože 2800 děleno 10 je 280. Tak, dobré, máme vykráceno. 7 x 280 je 1960, takže výsledek x se rovná 1960 součástek. No a slovní odpověď, protože to je slovní příklad. 7 stejných strojů za směnu vyrobí 1960 součástek. Tak, teď by bylo úžasné vidět, jestli vám to vyšlo stejně, anebo jestli jste to pochopili, to mi napište. Také vám zadám další příklady na procvičování. No a to je všechno. Ono je to celkem jednoduché. Co si musíte pamatovat? Musíte si pamatovat, a já to teď tady vyznačím, několik věcí. Že potřebujeme mít přímou úměrnost. Že musíme zapisovat stejné veličiny a stejné jednotky pod sebe. Jo? Stejné součástky pod součástky, stroje pod stroje. To se musí pohlídat. A teď musíme dbát na to, abychom v tom zápise to, co je proti x, napsali kam? Do jmenovatele. A tohle, když si budete pamatovat, tak umíte trojčlenku. To je všechno. Akorát toto křížové pravidlo platí jen u přímé úměrnosti. U nepřímé úměrnosti neplatí pravidlo křížové, ale tam platí pravidlo rovná se, to si ukážeme příště. A další témata, co nás teda čekají, je trojčlenka s nepřímou úměrností, no a pak už se můžeme vrhnout na procenta. A jestli budete umět trojčlenku, tak procenta pro vás budou brnkačka. Takže se s vámi loučím a těším se, až se zase uvidíme, nebo aspoň uslyšíme.